Co to je? Na co já jsem probudila a probudila? Je, my máme sníh, první sníh a máme i tady cuci a cuci bylo mrázík. A koukněte a koukněte, jak je to nádhera. Máme sníh, už to bude Vánoce. Už to bude Vánoce. To mám radost a budeme si sáňkovat a kloudovat. A klouzat. Koukejte a koukejte. Je to nádhera. Máme bílý celý krajinu, Margita Stehlíková. Já ještě jsem noční košíli.